Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Hezký den, vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Mým dnešním hostem je Karel Klatovský. Dobrý den. Dobrý den. Karel Klatovský je manažerem vzdělávacích programů ve firmě Microsoft. Vaše společnost se stala partnerem unikátní studie, kterou vlastně dělala Palackého univerzita v Olomouci a týkala se sharentingu. Můžete nám říct, o co se jedná? Co to vlastně je? My vlastně, protože v rámci tématu internetové bezpečnosti se snažíme dělat spoustu aktivit v rámci různých osvět a podobně, tak jsme chtěli, aby tady na českém trhu vznikla, řekněme, první takováhle studie, protože těch různých studií na, řekněme, kybernetickou bezpečnost, kyberšikanu a tak dále, tak je poměrně hodně, ale to, co jsme vnímali tady jako takzvanou tu díru na trhu, tak bylo právě to téma toho sharentingu, které samozřejmě se zrůstajícím využíváním sociálních sítí a podobně, tak je jakoby čím dál aktuálnější. A když se dostáváme právě k názvu ten sharenting, tak obecně by se to dalo asi říct jako nadměrné sdílení fotek na internetu a sociálních sítí. Jde vlastně o to, že i rodič může své dítě v tom online prostoru nějakým způsobem ohrozit nasdílením citlivých fotografií, jestli to chápu dobře, a to dítě pak z toho může mít problémy. Jak se čeští rodiče podle té vaší studie chovají? Chovají se tak, že myslí na to, že to dítě ohrozit nějakým způsobem mohou, nebo jsou, řekněme, v tomto směru nevzdělaný a nebo lehkomyslný? Asi vlastně i na základě výsledků té studie, tak nelze ty, řekněme, české rodiče nějakým způsobem paušalizovat. V rámci právě té studie nám vlastně vyšlo, že 69% rodičů někdy sdílelo obsah o svém dítěti na internetu a z toho vlastně z těch 69% 65% s rozpoznatelným obličejem dítěte. Co možná je trošku jako alarmující, tak je výsledek ten, že zhruba 7% rodičů sdílelo fotografie s částečnou nebo úplnou nahotou a dokonce i rozpoznatelným obličejem svého dítěte, a to veřejně na internetu, a to samozřejmě už jako není vůbec dobře. Můžete uvést nějaký příklad, co se s těmihle fotografiemi děje? Protože my mluvíme o sdílení na internetu, ale vlastně se jedná i o sdílení fotek v rámci chatů, který můžou být v uzavřených skupinách, ať už je to WhatsApp, Facebook či jiné platformy. Tak v rámci toho sharingu tam vlastně může docházet a i dochází, není to vlastně taková jakoby planá hrozba, ale dochází bohužel i třeba distribuci fotek tam, kam samozřejmě vůbec ty rodiče třeba na začátku toho focení vůbec nepomysleli, že by ty fotky se mohly dostat. Když budu trošku konkrétní, tak v rámci vlastně českého prostředí a České republiky, tak v některých vyšetřováních, která probíhala, tak dokonce právě fotky malých českých dětí, zase ať už částečně nebo úplně obnažených, tak se dokonce objevovaly i na různých serverech, třeba v Rusku nebo v Brazílii, a to je samozřejmě asi věc, kterou ten rodič určitě neplánoval. Ta rizika jsou ale i jiná, víc konkrétní nebo časově dosažitelnější i místně dosažitelnější. Co je ještě to velké riziko? Velké riziko je to, že ten rodič většinou, nepředpokládám samozřejmě, nebo i my jsme v rámci té zprávy nepředpokládali, že ty rodiče sdílení fotek dělají samozřejmě cíleně s, řekněme, nějakým zájmem tomu dítěte ublížit. Bohužel dost často, a ta doba dneska je opravdu turbulentní, tak možná ani někteří z nás jako neumíme vlastně vůbec domyslet, že třeba za pár let, dneska řekněme relativně jako nevinná fotka, tak může to dítě nepříjemně dohnat, a máme už zase nějaké příklady vlastně i třeba jako z českých škol, různé nějaké, řekněme, kyberšikany a různé jakoby takzvaného body shamingu, to znamená, že vlastně se děti pak ostatní jako spolužáci třeba vysmívají tomu dítěti, jak na té fotce vypadá a podobně. A je potřeba samozřejmě nějakým způsobem ty rodiče v tomto tématu edukovat, a doufejme, že právě ta zpráva, kterou jsme vlastně i v rámci toho výzkumu vydali, tak tomu aspoň trošku pomůže, a samozřejmě i tento podcast třeba. Jaké jsou tedy zásady, které by měl rodič dodržovat, když někam posílá fotografii svého dítěte? Já bych možná šel ještě jakoby o krok zpět a ne vlastně, jaké jsou zásady, které ten rodič by měl dodržovat při posílání, ale už rovnou při vytváření té fotky. Protože samozřejmě v době různých online úložišť a tak dále, spousta těch rodičů má nastavené třeba telefony, takže ty fotky se automaticky třeba někam zálohují. A už i třeba takováhle jako zálohovaná fotka může být
problém. Nebo fotka vlastně toho dítěte v různých třeba nějakých choulostivých situacích, protože samozřejmě spousta těch online nástrojů, kam ty rodiče ty fotky ukládají, tak má nějaké algoritmy na vyhodnocování samozřejmě nevhodného obsahu. A jsou zaznamenány i třeba případy, kdy pak třeba uživateli v některých případech dočasně, někdy samozřejmě třeba jako trvalé, bylo vlastně zablokováno to úložiště nebo zablokován ten účet jenom v uvozovkách, jenom kvůli tomu, že tam měl vlastně nějakou takovou fotku toho malého dítěte. Takže to je jako první věc, vůbec si uvědomit ty rizika při tom focení. Další, jak jsem říkal, to riziko je to, že samozřejmě jsou strašně roztomilé fotky dětí, jak poprvé sedí na nočníčku, poprvé jak běží do moře, první koupání na zahradě a tak dále, ale doopravdy je potřeba si dát pozor vlastně, co na tom záběru je vidět a co se s tou fotkou pak děje. To znamená, první pravidlo určitě myslet už při tom focení na to, jestli na tom záběru není něco nevhodného, co by tam jako určitě být nemělo. No a pak samozřejmě druhý ten krok, to, co jste zmínila v té otázce, tak vlastně myslet na to, na nějaké té bezpečné zásady při tom sdílení. Zkusit alespoň jako částečně domyslet, za pár let to dítě samozřejmě vyroste, začne chodit do školy, první stupeň, druhý stupeň, dostane nějaký svůj telefon, dostanou telefony ty spolužáci, a když pak samozřejmě uvidí na sociálních sítích toho spolužáka právě v těch neúplně ideálních situacích, tak samozřejmě pak to vede právě v mnoha případech, řekněme, k těm různým formám té kyberšikany. A druhá věc je pochopitelně ta, že dost často děti fotíme na různých vlastně akcích pro děti, ať to jsou různé nějaké zase koupaliště, může to být nějaká oslava narození, cokoliv dalšího, a vlastně nepřímo vlastně se může třeba i vaše dítě objevit na fotce, kterou vlastně vy jste ani nefotili, a najednou prostě z ničeho nic uvidíte na sociálních sítích, jak vaše dítě prostě tam někde vplave v bazénu nebo běží prostě do moře a přitom vy jste ho vůbec nefotili. Jak se proti tomu můžou rodiče bránit? Nebo lépe řečeno, má na to druhá strana právo, aby takovouhle fotografii zveřejnila? Určitě nemá, protože v rámci, řekněme, českého právního systému, tak rodič zodpovídá do 15 let za osobní údaje dítěte, kde samozřejmě i třeba ta fotka s tím rozpoznatelným obličejem určitě osobní údaj je. To znamená, že ten správný postup by měl být takový, a možná těm někomu ještě, řekněme, přijde třeba jako nereálné, ale doopravdy já i na mnoha akcích jsem tohle viděl, že ty rodiče se doopravdy jako předem ptají, jestli vlastně můžou fotit na té oslavě. To znamená správně, jako rodič na sociálních sítě měli dávat fotky jenom svých dětí, a pokud jsou na té fotce rozpoznatelné obličeje i jiných dětí, tak byste měli mít souhlas těch rodičů. Je možné fotografii, která se objeví na sociálních sítích, vymazat, takže už se tam neobjeví? Tak v rámci vašeho profilu to samozřejmě smazat můžete. Na druhou stranu asi všichni nebo většina z nás tuší, že když dáte něco na internet v rámci té digitální podoby, tak tomu sdílení už nemáte šanci vůbec zabránit, protože jednak samozřejmě ta fotka může být sdílena dále v rámci třeba té dané sociální sítě. V těch případech těch různých skupin, které tyhle si fotky pak využívají, tak jsou ty fotky normálně jako fyzicky stažené prostě na těch třeba pevných discích těch osob, a tam už to vlastně není ani o sociální síti. To znamená myslet na to, že prostě jakmile tu fotku jednou dáte na internet, tak u nás je dost často jako žije vlastním životem. Já se ještě vrátím k těm soukromým skupinám. Ať už je to na Facebook Messengeru nebo na WhatsAppu, to jsou dvě platformy, které jsou českými rodiči nejčastěji používané. Uzavřená skupina, pokud tam máte opravdu lidi, kterým důvěřujete, že tu fotografii nezneužijí, může to být úzký rodinný kruh, je ta fotografie v bezpečí, nebo to většinou ten problém je, že si to někdo stáhne a pak třeba zneužije, dostane se ta fotografie dál? Ty rizika jsou asi jako obě, protože já sám i třeba ještě vlastně v dobách, kdy jsem učil, jak jsem se poměrně dost věnoval vlastně té bezpečnosti jako takové. A tady i může být problém v tom, že i když máte třeba uzavřenou nějakou diskuzní skupinu na těch komunikačních platformách, které jste zmínila, tak může se samozřejmě stát, že jeden z těch účastníků ztratí třeba ten telefon, nemá na tom nějaký nastavený PIN, kdokoliv, kdo ten telefon najde a bude trošku zvědavý, tak začne samozřejmě procházet ty konverzace, vidí tam ty jednak fotky, které jsou v telefonu a vlastně ani nemusí být vůbec sdílené, anebo pak samozřejmě ty fotky, které vy v rámci třeba jako
nějaké rodinné skupiny nazdílíte, některý z těch rodinných příslušníků ztratí ten telefon, někdo ho najde a už má samozřejmě přístup k těm fotkám také. To znamená, dostávám se vlastně zase jakoby k tomu kroku nula, který jsem říkal, rozmyslet si vůbec, jakou tu fotku fotíme a tím vlastně eliminujeme to riziko co nejvíc. Ptám se na to taky proto, že spousta dětí, když jsou třeba ať už na Instagramu nebo kdekoliv jinde, tak mají pocit, že když ty fotografie sdílí jenom s přáteli, tak je to bezpečný prostor. Co by vlastně děti, když odchází do toho virtuálního světa, měly od rodičů slyšet, aby eliminovali rizika? Tak co se týká třeba toho publikování fotek, tak samozřejmě asi to základní pravidlo, které známe z běžného fyzického života, je nedělej ostatním to, co nechceš, aby ostatní dělali tobě. To znamená v rámci toho zveřejňování fotek, tak zveřejňovat, řekněme, ať už svoje fotky nebo fotky svých dětí v takové, řekněme, formě, kde by mi nevadilo, kdyby vlastně takovouhle fotku sdílel třeba někdo jiný. Určitě je důležitá ta diskuze mezi tím rodičem, mezi tím dítětem. Samozřejmě pořád je vždycky co zlepšovat, na druhou stranu vidíme, že spousta těch rodičů si uvědomuje to riziko, akorát vlastně dost často ty rodiče vlastně nemají přesně, a ona vlastně ta přesná hranice ani neexistuje, co už je vlastně jakoby problémová fotka nebo není, jo? Protože samozřejmě nemusí to být ani fotka s nějakou, řekněme, nahotou, může to být zase fotka toho prvního sezení na nočníku, může to být fotka nějakého prvního jídla, kdy to dítě jako samo se krmí, má upatlanou pusu a podobně, a na první pohled strašně roztomilá fotka, ale když pak nějaké třeba páté, šesté třídě tuhle fotku někdo veme, vytiskne ji, dá ji všem prostě spolužákům, tak samozřejmě tam ten prostor pro tu kyberšikanu a podobně je poměrně velký. Takže jedna z věcí, kterou rodič může udělat, je jít příkladem a chovat se zodpovědně, co se týká sdílení fotografií, aby to dítě mělo nějaký vzor. Dostáváme se k dalšímu tématu a to je nějaká rodičovská kontrola nad chováním dětí na sítích. Jaké má rodič v tomto případě možnosti? Tak dobrá zpráva je, že díky tomu, jak řekněme ty internetové služby a ty nástroje se v poslední době vyvíjí, tak na téměř jakékoliv platformě, ať už se bavíme o počítačích, ať už se bavíme o mobilních telefonech, tak ten rodič má nějakou možnost vlastně, řekněme, kontroly toho, co to dítě na tom internetu dělá. My jsme jako Microsoft vlastně, nebo každoročně děláme globální studii, jmenuje se Global Online Safety Survey, a ten letošní ročník, do kterého se zapojilo více jak 16 000 respondentů ze zemí po celém světě. Česká republika teda v tomto průzkumu nebyla, ale bylo tam plno evropských zemí, takže některé ty věci se samozřejmě dají použít i u nás. Tak vlastně vyšlo, že poměrně dost těch rodičů používá nějakou vlastně formu té kontroly. On to může být obyčejný, jenom řekněme třeba dětský účet, jo? Když vlastně vytváříme dítěti první nějaký účet na telefonu, počítači, herní konzoli a podobně, tak dost často si můžete vybrat, jestli se vlastně jedná o běžný účet nebo o účet dítěte a už vlastně dítě má nějakým způsobem omezený přístup třeba k hrám, které nejsou pro jeho věk a jste schopni třeba nastavit i nějaké omezení na základě webových stránek. A vyšlo vlastně, že zhruba nějakých 60-70% rodičů nějakou takovouhle formu vlastně kontroly toho dítěte používá, ale jak říkám, těch možností vlastně jakoby té kontroly je plno. Úplně ta nejzákladnější je právě ten dětský účet, ale samozřejmě jsou i nástroje, jako je třeba Microsoft Family Safety, zabezpečení rodiny a další, které vlastně umožní tomu rodiči nastavit, a zase bavíme se o počítači, bavíme se o telefonu, bavíme se o třeba herní konzoli, nastavit, kolik času na těch jednotlivých zařízeních může strávit. Můžete nastavit, na jaké webové stránky může, na jaké nemůže, můžete nastavit třeba nějaké povolené aplikace a tak dále. Ale i já třeba vlastně v dobách, když jsem ještě učil, tak jsem se nesnažil úplně jít jakoby cestou těch restrikcí, ale spíš nějaké, řekněme, jakoby komunikace, proč vlastně to dítě třeba na tu stránku nemůže a podobně, protože můžu mu to zakázat na tom telefonu, můžu mu to zakázat poměrně jako dobře, že to neobejde, ale jakmile veme ve škole do ruky třeba telefon jako někoho jiného a tak dále, tak vlastně to riziko tam pořád je, takže za mě je tady hodně důležitá ta komunikace. Vysvětlit vlastně, proč já jako rodič, neříkám, že kontroluji, ale chci mít jakoby přehled vlastně o tom, co to dítě dělá a pokud, protože tam třeba každý týden má pak chodí reporty, kolik hodin denně strávilo na jednotlivém zařízení, vidíte tam, jaké ty stránky navštívil a podobně. No a pokud tam samozřejmě bude něco, co se mi úplně nelíbí, no tak je důležité s tím dítětem o tom nějakým způsobem komunikovat. Dost často
dneska ty nástroje fungují i tak, že třeba tomu dítěti, pokud vyprší ten čas na tom zařízení, nebo chce navštívit nějakou stránku, která je, řekněme, v rámci toho základního omezení zakázaná, tak může ve většině případů online vlastně požádat toho rodiče, jestli na tu službu může, nebo jestli může strávit nějaký čas na tom zařízení navíc. Mně běžně se stává, že vlastně jsem třeba v práci nebo někde jinde a přijde mi vlastně v aplikaci oznámení, že můj syn žádá třeba o prodloužení toho nějakého času na herní konzoli nebo na telefonu, takže je to poměrně běžné a dá se to jako relativně snadno nastavit. Je někde stránka internetová, kde si rodiče můžou prostudovat tady tyhle ty možnosti svoje? Určitě je. Těch zdrojů je plno. V rámci toho průzkumu, kterým jsme dělali ten share renting, tak jsme ho vlastně dělali společně s Univerzitou Palackého v Olomouci a projektem e-bezpečí, kde je plno vlastně kvalitních materiálů. Na té adrese e-bezpečí.cz je plno i nějakých metodických materiálů pro vlastně učitele, jsou tam materiály pro ty děti formou videa, formou různých příruček, nebo dalším třeba zdrojem informací pro ty rodiče, anebo i třeba pro ty učitele, tak může být vlastně projekt, který se jmenuje Kraje pro bezpečný internet, který na adrese www.kpbi.cz zase dává těm rodičům, ale i třeba jsou tam části pro seniory, pro ty děti, tak dává samozřejmě, řekněme, poměrně velkou jako studnu informací, jakým způsobem vlastně chránit jednak třeba ty svoje děti, anebo jak třeba s dětmi o tom mluvit. Vy jste říkal, že 60% rodičů používá nějaký nástroj. Platí to i o českých rodičích? Tohle číslo, které vlastně vyšlo, tak bylo v rámci toho mezinárodního průzkumu, do kterého bylo zapojeno 16 zemí po celém světě. Byly tam i třeba země okolo České republiky, ať je to třeba Německo a další. Přesná čísla vlastně na používání těchto nástrojů v České republice nemáme a možná se to někomu těch 60% může zdát hodně. Na druhou stranu započítává se nám právě například i v uvozovkách jenom třeba ten dětský účet, ale který by měl být takovým základem pro využívání vlastně těch digitálních technologií pro ty děti. Zmiňoval jste i učitele, že mohou najít materiály na těch stránkách. Mě by zajímalo, jakým způsobem školy by se měly chovat ve sdílení fotografií a jestli to opravdu dodržují. Tak, co se týče těch fotek, tak tady už si troufám říct, že většina škol má vlastně takové ty různé souhlasy, ať už ty generální nebo nějaké konkrétnější souhlasy vlastně k využívání fotek těch dětí na třeba vlastních sociálních sítích nebo třeba těch webových stránkách té školy. Vždycky by bylo, nebo je dobře tam uvést vlastně na jakou dobu vlastně ty rodiče ten souhlas dávají, protože jako určitě není možné dát neomezený souhlas na využívání fotek mých dětí na nějaké třeba té instituci. Na druhou stranu občas se setkáváme s takovou situací, že prostě ten rodič nechce, na což samozřejmě jako má právo, ale je potřeba tomu dítěti nějakým způsobem zase vysvětlit, protože pak třeba ty situace, kdy je třeba nějaké školní focení a tak dále a to dítě prostě jedno, dvě, kterým třeba ty rodiče nepodepsali, tak musí jít stranou, tak to samozřejmě jako úplně tomu kolektivu neprospívá. Ale samozřejmě ty rodiče na to mají plné právo, akorát říkám, je potřeba tady ta komunikace a těm dětem to nějakým způsobem vysvětlit. Jak to probíhá s dětmi, kterým již bylo 15 let? To znamená, že oni jsou sami zodpovědní v tomto případě za ten obsah. Musí se škola ptát i těchhle z těch starších dětí? Co se týče vlastně toho využívání těch fotek u těch starších dětí, tak tady vůbec jakoby je první věc je ještě vůbec přístup do té služby, jo? Protože každá z těch služeb, když jsem zmiňoval vlastně, že v rámci té České republiky ten limit je 15 let, tak ale můžete se setkat s tím, že ano, máme tady v České republice limit 15 let, ale ta služba třeba umožňuje vlastně využívání až třeba od 16 let. Samozřejmě asi nikdo z nás úplně, i když bychom měli, tak samozřejmě jako nečte úplně detailně všechny ty podmínky a bohužel se v některých případech stávalo v rámci třeba covidu, že spousta těch nástrojů, které jsou třeba od 16 let, tak byly na prvních místech pro tu komunikaci mezi školou a dítětem i třeba v rámci nějaké komunikace na základní škole, takže to asi samozřejmě jako úplně ideální není. Každopádně vlastně ten souhlas by měl být primárně pro ty děti do těch 15 let. Vy jste hodně v kontaktu s učiteli, protože je i školíte. Máte pocit, že tomuhle z tomu tématu bezpečnosti na sítích je věnovaná ve školách velká pozornost? V posledních letech jako ty školy udělali obrovské kroky tady k tomuhle z tomu tématu, protože se setkáváme ve školách i s tím, že samozřejmě mnohem více rodičů to zajímá, mnohem více rodičů se ozve, když třeba někde je nějaká třeba nevhodná fotka a podobně. Jak už jsem zmiňoval, tak samozřejmě jako vždycky to může být lepší. Na druhou stranu
ty zdroje pro ty učitele jsou, většina těch krajů je třeba zapojená do projektu Kraje pro bezpečný internet, kde ty materiály pro ty školy jsou také k dispozici. Na druhou stranu vznikají plno nových rizik, se kterými samozřejmě se třeba při tvorbě těch materiálů dřív nepočítalo. Vy typicky třeba ten sharenting, tak je jako relativně nové téma. Začínalo se vlastně ve školách takovou tou klasickou kyberbezpečností, tou kyberšikanou, pak tomu přibyly různá ta témata jako kybergrooming a tak dále, tak dále. Takže je potřeba tady samozřejmě v rámci těch učitelů, kteří té školy mají jednak na starosti, ale i v rámci té, řekněme, generální osvěty u těch učitelů, tak nějakým způsobem určitě udržovat je v informování o těch jednotlivých rizicích. Můžete shrnout, protože to v té globální studii bylo, s jakým rizikovým chováním se setkávají mladí lidé na internetu? Tak jak jsem vlastně zmiňoval, tak 69% vlastně těch dotázaných tak nějakým způsobem se setkalo s nějakými internetovými riziky. A tady, a myslím si, že to vnímáme tady i všichni v rámci třeba České republiky, tak obrovský nárůst a vlastně dostalo se to i na první místo, tak jsou vlastně různé dezinformace, fake news a podobně. Nudno podotknout, i když to samozřejmě není úplně téma tady toho podcastu, takže i tady k tomu musím tématu už dneska ti učitelé a ty školy a i ty rodiče, tak mají poměrně jako dost velkou, řekněme, možnost, jak si ty jednotlivá témata oživit, jakým způsobem získat třeba ty různé materiály. Pak samozřejmě na tom druhém místě se 42% tak byl samozřejmě různá ta kyberšikana, nějaké třeba hrozby nebo nějaké vyhrožování v rámci jako násilí a tak dále. Takže to jsou asi ty základní čísla. Co se týče ještě dalšího zjištění v rámci vlastně toho globálního průzkumu, který ale veřejně přístupný, takže kdokoliv se samozřejmě na něj může podívat, tak tam byly poměrně dost velké rozdíly i v tom, řekněme, čeho se obávají na tom internetu z pohledu jakoby pohlaví. Většina kluků se bojí různých třeba teroristického, extremistického obsahu a tak dále. Na druhou stranu ty dívky asi nejvíc a oprávněně tak se bojí různých forem sexuálního obtěžování. Ještě jednou připomínám, že ten průzkum je vlastně celosvětový, to znamená od řekněme Ameriky až po Filipíny, to znamená ty čísla pravděpodobně v České republice budou trošku jiná. Další velké téma je také sdílení fotografií a videí na influencerských kanálech. Jak k tomuhle přistupovat? To je poměrně aktuální téma, protože na různých právě těchto kanálech plno rodičů, ať už zahraničních nebo českých, takováhle videa a fotky zveřejňuje. Tady platí úplně to samé jako pro, řekněme, běžného rodiče. To znamená, do 15 let ten rodič plně zodpovídá za vlastně osobní údaje toho dítěte, včetně teda vlastně řekněme toho obličeje a podobně. A měl by se chovat úplně stejně jako vlastně běžný rodič. Není tady rozdíl mezi tím, jestli je to rodič influencer nebo řekněme ten běžný rodič, který nic nenatáčí. Předpokládám, že drtivá většina rodičů pochopitelně chce pro své dítě to nejlepší. Možná se dá říct, že samozřejmě ne všichni tyhle influenceři úplně jsou schopni domyslet právě, kam ta doba dospěje za 5, za 10 let, ale pořád vlastně platí ty stejná pravidla. To jejich chování by mělo být možná o to zodpovědnější, protože přece jenom je sleduje spousta lidí a můžou je chtít napodobovat. Jak třeba vnímáte chování rodičů vzhledem k jejich vzdělání? Setkáváte se s tím, že vzdělaní rodiče jsou zodpovědnější, nebo byste to takhle tak nemohli říct? Úplně bych to asi také jako nepaušalizoval, ono se může zdát jakoby na první dobrou, že když ten rodič bude vzdělanější, bude mít přístup k těm informacím a podobně, tak to riziko je tam menší. Na druhou stranu máme nejenom v rámci tady toho výzkumu, ale v rámci jako jiných, tak příklady, řekněme, z obou těch stran, to znamená i třeba rodiče s vysokoškolským diplomem, tak vlastně bez problému třeba sdílí někteří teda samozřejmě fotky prostě svých i třeba plně obnažených dětí na internetu, takže asi bych to úplně takhle nepaušalizoval. Pojďme si na závěr říct zásady chování, které by rodič měl každopádně dodržovat, popřípadě i škola. Tak pravidlo číslo jedna je určitě to, už při pořizování fotky myslet na to, že ta fotka se uloží do telefonu, pravděpodobně se uloží na nějaké onlineové úložiště a vlastně už si v některých případech může vlastně žít tím vlastním digitálním životem, takže myslet na to vůbec, co fotím a jestli zrovna takovýhle záběr mi k něčemu bude.
Druhý ten krok je určitě, když tu fotku mám nafocenou, tak jakým způsobem, jakými kanály a kam ji budu sdílet. A uvědomit si samozřejmě i to, že ta fotka, která v dnešní době vypadá naprosto neškodně, tak za 5, za 10 let, kdy ta doba se nějakým způsobem posune a hlavně, kdy to dítě začne třeba chodit na základní školu nebo z toho prvního stupně přejde do druhého, kde třeba ta penetrace těch, řekněme, mobilních telefonů může být trošku větší, tak pak to může být problém. Takže to jsou asi takové dvě zásady. A co se týká chování škol? Co se týče chování těch škol, tak tam samozřejmě zase určitě ty školy by měly mít vlastně ten souhlas toho dítěte těch 15 let podepsaný těmi rodiči vlastně v rámci toho, že můžou zveřejňovat ty fotky v rámci těch sociálních sítí nebo webových stránek. Od 15 let už je to pak vlastně na tom žákovi a podpisu toho žáka. Já vám moc krát děkuju za zajímavé povídání. Tímto se loučím s Karlem Klatovským. Já děkuji za pozvání. A budu se těšit u poslechu dalších dílů podcastu Zapojíme všechny. Mimo jiné nás najdete i na Facebooku. Od mikrofonu se loučí Adéla Pospíchalová. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.